Nazdárek kuchtíci. Dneska si uděláme uzený jazyk s křenovou omáčkou. Jazyk vypadá nechutně, ale o to je to větší lahůdka. Jazyk si uvaříš klidně 3 hodiny. Pak to vrazíš do studené vody a voloupeš. Na křenovku je stejný postup jako na koprovku. Je to bešamelová omáčka, takže máslo, mouka, uděláš si jížku a postupně přiléváš mléko, smetanu a vývar z jazyku. Nech pořádně provazit a přidej křen. Když nemáš čerstvej ze zahrádky, tak použij nakládaný. Dochuť cukrem, solí a octem podle svojí tlamy. Dej si k tomu knedlik nebo klidně brambor a nech si zdát o nebi. Dej odběr, like a napiš komentář. A hlavně nech si chutnat, Spartané.